Egon Bondy zemřel nešťastnou náhodou zapálení vlastního pyžama cigaretu. Budeme proto chodit spát zásadně na zí a kouřit jenom poblíž asicího přístroje, protože nepřístojně se dá žít pouze v přijatelné míře. Musíme vydělávat peníze, chodit na poštu, budovat pevné životní základy, abychom měli na čem stát, až se budeme natahovat po s absolutním chaosem, která se pak převrhne a rozsype po celé podlaze a my ten chaos budeme sbírat po hrstech a házet, házet to po sobě a zbydou nám po něm třpitky ve vlasech a konfety ve vaně. Třpitky ti potom ráno vyčešu hřebenem, kterému chybí několik zubů a konfety spláchneme do odtoku ucpaného tvojí touhou po spásné potopě ve vlastní garzonce. Možná nás noemova archa dopraví někam, kde není žádný 9 to 5, kde džungle píše Madrigal, kde člověk žije, co dům dal. Ale ráno, ráno necháme nelodit všechny páry zvířat, kromě nás dvou, vytřeme koupelnu ručníkem a vyžehlíme košile na plovoucí podlaze. Protože i když jsme jen párem zvířat ve zlaté kleci a nemáme mop ani žihlicí prkno, tak nepřístojně se dá žít pouze v přijatelné míře. Váca v hrabě se otrávil svíti plynem. V bytě sdíleném s bývalou manželkou a jejím novým mužem. Koupíme se proto raději varnou desku a s našimi bývalými se budeme zdravit jen přes ulici a tvářit se, že nevíme, jak se tváří přemilování a kolik jezev mají na těle. A jak se tváří, když se den překlopí do noci a hříchy přestanou být vidět. Já vím, jak se chováš, když tě nikdo nemůže sledovat. Vím, jak se chováš, když podvádíš spánek s milenkami z etanolu. Vím, jak se chováš, když nevedí svou siluetu na stěně, já tančím makarénu do rytmu swingu, slavní Martiny v ruce, se tím, co se ti snažím trefit olivou do úst, aby tvůj drink byl kompletní. Já střímý barman, budu pasákem tvé etanolové milenky, já pragmatická muza, budu taneční partnerkou tvé kocoviny a odměřím ti přesně takovou dávku hříchu, po které se ti bude dobře spát a obstojně vstávat, protože nepřístojně se dá žít pouze v přijatelné míře. Williama Barouse pohřbili s pár gramy marihuany, dávkou heroinu a osma z pěti náboji. Já se nechám pohřbít se sáčkem heroinu, peněženkou bez dokladů a dvěma propiskami, aby si vědělo, že jsem nepřístojně žila pouze v přijatelné míře. Všichni pozůstalí na mou rakev vyrýjí své nepřístojné sny, anonymně, aby si je žádný ze jejich předků nemohl přečíst a pohřbí mě s nimi, aby měli konečně klid na svoje kočárky a složenky a hypotéky. Ale až jim všednost nedá spát, tak v noci budou přemítat, proč nemůžou žít bez sutrat. A tak jim ve své závěti vzkážu, aby ručičky hodin ve svých kuchyních posnuli o čtyři minuty dozadu, do sodastrýmu si přilili půl panáka vodky a na svých zahradách poschovávali vzkazy od bývalých lásek. Aby na pracovní schůzky chodili trochu pozdě, trochu připití a trochu smutní. Aby byli nepřístojní, ale v přijatelné míře. Přesně tak, jak si to vysnili na mém pohřbu. Virginia Woolfová si nadspala kapsy kameny, aby snáze klesala ke dnu a následně se utopila v řece. Naše kapsy jsou prázdné a všude kolem jsou jen písečné pláže a betonové chodníky, protože všechny kameny jsme pozbírali a vystavili z nich kostely, abychom se měli dispovídat z našich potop a kocovin a pozdních příchodů. Možná nás pověď nechá vstoupit někam, kde každá slasty bezená, kde je morální obleva od ledna až do května, ale do té doby budeme účty platit včas a neděle strávíme na dřevěných lavicích, kde nám budou vyprávět o Noémově Arše a o dvou lidech, kteří jako úplně první na světě uměli milovat. Svlékneme se z našich uniform, vpijeme se do sebe a budeme Adam a Eva s fíkovými listy ze sekáče, Bonnie a Clyde s vodními pistolkami za opaskem, Roma a Julie, kteří stihli dospět. Vystavíš mi táč mahal z lesa, z, z, Lego. Slíbí se mi v kamenném kostele, a svatební noc strávíme v hodinovém hotelu. Ale ráno, ráno rozstavíme naše stupní prstníky a slejeme z nich náhradní klíč do naší garzonky, pozbíráme své šaty, vyžalíme na plovoucí podlaze a oblekneme si je na ruby. Protože i když občas nemáme čím odemknout, na čem žehlit, ani jak se prohlédnout, tak nepřístojně se dá žít pouze v přijatelné míře. Moje ruce už ze světa ohmately víc, než by kdy mohly unést a moje tělo se už dalo více lidem, než jsem stihla poznat. A když ráno otevřu oči, vidím, své, vidím, svou pevnou střechu nad hlavou. Ale někdy se za zavřenými okenicemi svléknu do naha a představuju si, jak spolu tančíme makarénu do rytmu swingu, do úst si vkládáme extázy a olivy a krásné věty bohemských literátů a potom se navzájem dotýkáme, jako kdybychom se teprve učili hmatat kolem sebe, dáváme se, jako kdybychom doteď uměli jenom brát, a nad hlavou nám krouží stěhovaví ptáci. Podzim ještě nepřišel. Pořád máme dost času a dost míry na to, abychom si mohli dovolit být nepřístojní. Díky, že jste si poslechli jedná čtvrtek stu. díky.